Dovolte mi, abych vás přivítal. Jsem rád, že jsme se mohli setkat k tomu, abychom dnes otvírali Boží slovo, k tomu, abychom se společně sdíleli, ale také k tomu, abychom slyšeli poselství z Božího slova. A my se dnes chceme taky vyjádřit s vděčností Pánu Bohu. Budeme zpívat píseň Jak úžasná, a poté bude modlitba a na té modlitbě nás povede sestra Korchová. Budeme se modlit. Náš dobrý, láskyplný Otče a Bože, který jsi v nebesích, my jsme přišli dnešní sobotu, abychom chválili tvé svaté jméno, nebo jedině ty, Pane, si toho hoden. Chcem ti děkovat, že jsi nás chránil a posiloval po celý týden. Děkuji ti za krásné počasí, které už teď na jaře je. Chceme ti děkovat, že nás miluješ a chráníš, i když jsme hříšníci, protože jsi nás stvořil a jsme tvoje děti. Pane Bože, buď tak s náma i nadále, obzvlášť těmi, kteří jsou nemocní a z jiných důvodů, abych jim dával tu sílu, zdraví, aby oni cítili, že je miluješ a chráníš. Prosím, daj nám tvého svatého ducha i toto dopoledne, abychom ho prožili s láskou a úctou k tobě. Požehnej všem, kteří tě hledají, milují a potřebují. Ale ty víš, že tě potřebujeme všichni. A tak buď tak s náma i dnešního dne, abychom mohli krásný s tebou u tvých nohou. Budiš chváleno a velebeno tvé svaté jméno od věku až na věky. Amen. Amen. Proč tu dnes jsme? Proč tu sedíme v sobotu v 15 lidech? 10% kapacity tohoto sálu. Doba se změnila. Jak jsme se změnili my?
My jsme se setkali proto, abychom spolu otvírali Boží slovo. A mně se líbí, že v novém čtvrtletí budeme studovat téma věčné Boží smlouvy. Něco, co se nemění. O co se mají dnes lidé opřít? O co jiného než o Boha? A proto tu dnes jsme, abychom se na to podívali, abychom se zaměřili na to, co nám Pán Bůh zaslibuje, jakou smlouvu s námi uzavřel, a budeme se tomu věnovat celé čtvrtletí. To je nádherné, na to se moc těším. A mým úkolem dnes je vás provázet tím začátkem, tím prvním úkolem. Ale dříve, než se dostaneme k prvnímu verši, tak se s vámi chci zamyslet vůbec nad tématem sobotní školy. Když bych se vás zeptal, co si představujete, když se řekne sobotní škola? Co se vám vybaví jako první? Skupinka. Skupinka, děkuji. Studium Bible. Studium Bible. Něco podobného napadá i mne. Možná si řeknu taky, že je to příležitost k pokládání otázek. Škola není jenom o tom, že se něco říká, ale o tom, že se ptáme. Napadly mě některé otázky, které možná máte podobné i se mnou. Já vám je řeknu. Doba se změnila. Proč jsme se my třeba v něčem nezměnili? Máme železnou košili? Co je důvodem toho, proč jsme sem dnes přišli? Je to stejný důvod, jaký to býval dřív, anebo je tomu dnes jinak? Třeba nemohu sledovat online vysílání, proto jsem dnes tu. Nebo třeba toužím být ve společenství, byl bych jinak sám v sobotu. Chci chválit Boha. Ve sboře nemůžeme zpívat. Dům modlitby. To můžeme. Nebo si chci třeba poslechnout toho řečníka, učitele. Je to škola? To jsou možná otázky, které máte také. Které si musíme zodpovědět možná sami. Ale dnes budeme studovat ještě jiné téma a tady můžeme se sdílet i s tím, jak to vnímáme. Otázky budou položeny a je na nás, abychom na ně reagovali. Když jste si otevřeli shrnutí toho úkolu, který nás čeká v tomhle čtvrtletí, tak tam byla strašně zajímavá stať o Thomasi Hobbesovi, který se narodil předčasně jeho matce, která zahledla 130 lodí, které mířily na Anglii. On celý život prožíval jako politik a zasloužil se o několik několik vyslovení důležitých, které měly vliv na tu politiku. Některé z nich dokonce autoři tohoto úkolu zapsali právě i nám do tohoto shrnutí. A já bych si dovolil tu jednu stať přečíst, pokud mi dovolíte. Hobbes tvrdil, že existuje jenom jediné řešení. Lidé si musí zvolit vládu, která omezí všechny jejich svobody, nastolí jednotu a bude mít nad nimi úplnou moc. Tuto svrchovanou vládu bude tvořit buď jednotlivec nebo skupina lidí, která i když pomocí totalitní nadvlády nad národem ukončí ty strašné poměry, kvůli kterým žili ve strachu a nestabilitě. Jinými slovy, lidé vymění svoje práva za klid a jistotu. Tuto změnu, kdy lid odevzdá svoje práva do rukou vlády, nazývá Hobbes smluvní dohodou. Zajímavý úkol, který se jakž takž oprášil, zmodernizoval, připravil nám pro tuto dobu, určitě nebyl napsaný minulý rok, možná trošičku dřív, protože to by bylo možná moc rychle, anebo třeba ano, nevím, nejsem si tím úplně jistý.
téma, které možná prožíváme právě dnes, kdy jsme museli tu svoji jistotu nechat na naší vládě, musíme jí důvěřovat a je to ta jistota, kterou tady na zemi máme. Jenomže my věřící víme, že tu máme ještě jednu mnohem větší jistotu. O tom tento úkol právě mluví a v další části je právě napsáno, že tato myšlenka Thomase Hobbese nevznikla za něho v té jeho době. On se narodil někdy v roce 1588, takže máme spoustu století později. A tady je napsáno, že naopak tisíce let předtím Bůh uzavřel s Izraelem smlouvu, jejíž kořeny sahají ještě do vzdálenější minulosti. Ta smlouva, to je téma, které budeme studovat teďka společně. Pojďme spolu otevřít tu první část, ten první den, ten úvod. A dovolte mi, abych se ještě pomodlil v tuto chvíli. Nebeský Otče, děkujeme ti za to, že ty jsi ten, který s námi chceš uzavírat smlouvu, že to je tvoje iniciativa. I přes naše přestoupení, i přes naši hříšnost jsi ochotný s námi spolupracovat a vést nás do svého království. Toho si moc ceníme. Prosíme tě o tvého Ducha Svatého, o tvou přítomnost dnes. Amen. Zajímavý nadpis, když se věci pokazí, tak se jmenuje tento úkol. Velký příběh Boží smlouvy s lidmi. Proč vůbec byla ta smlouva zapotřebí? Zkuste reagovat teďka. Proč vůbec byla smlouva zapotřebí? Co se vlastně pokazilo? Tak vlastně ona, jakoby tady byla už i v začátku, že jo, nějaká dohoda. Bůh stvořil člověka a tak jako třeba my, když vychováváme svoje děti, tak je napřed jim radíme, instruujeme a pak jdou do života a jdou sami. A rozhodují se sami. A tohle vlastně udělal Pán Bůh s Adamem s Evou. Stvořil je, dal jim svobodu, dal jim informace a pak už se díval, jak si v tom životě vedou. No a oni to pokazili. Oni v podstatě mu vyslovili nedůvěru tím, že Eva vzala jedla a Adam nebyl už podveden hadem, ale prostě z lásky k Evě šel s ní do toho údělu, do té spoury proti Bohu, no a v tuhle tu chvíli vznikla propast, která je od Boha oddělila, že? Díky. Mohli byste mi říct, jakou mají lidé největší potřebu dnes? Zkuste chvilku zapřemýšlet, aby to nebylo jenom to, že ráno se musí nadechnout, ale to, co možná v srdci, jakou potřebu mají. Tak ona to ukazuje i dnešní doba. Stoupá počet sebevražd, prostě lidé potřebují společenství, potřebují kontakt s druhými, s vrstevníky, staří potřebují kontakt s mladými, mladí se staršími. Kdykoliv se tohle to oddělí a potrhá, tak to vždycky psychicky toho člověka tak nějak poznamená a to je to třeba problém dnešní doby. Děkuji moc. Prosím. Já si myslím, že lidé v dnešní době potřebují určitou jistotu, nějaký cíl, směr a nějakou vizi a hlavně naději. Bez toho se jim těžko, nebo bez toho se nám těžko žije. Děkuji. Prosím. Já si myslím, že prostě jsme chodili do toho sboru tak samozřejmě. A ona to samozřejmost není. Nic není v tomto světě samozřejmost. Je to veliká Boží milost. I dnes, že tady sedíme jen v pár lidech, tak cítím, že je to veliká Boží milost. Ta Boží láska se projevuje na každém kroku. Děkuji. Dostali jsme dnes, nebo včera, taky do e-mailu s naším čtvrtletním programem dopis od našeho sdružení, kde nás vedli k tomu, abychom vnímali, že vláda právě taky vidí velikou důležitost té duchovenské oblasti a proto je to jedna z výjimek, proč můžeme
pracovat a cestovat třeba i, navštívit se, protože vidí, že to je velice důležité toto. I když všechny ostatní oblasti jsou zakázány, tak právě tato oblast je vládou podpořena. Lidé vnímají potřeby své vlastní, na základě svých vlastních porovnávají s potřeby druhých lidí. Není to vždy úplně potom přesné, že? Každý máme trošičku jiné potřeby, ale jsou některé, které máme všichni společné. Protože jsme byli stvořeni stejným Bohem. Bůh nás stvořil, to čteme v prvním verši Božího slova v Bibli. Genesis 1:1. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. A potom je tam text z Židům 11:3. Ve víře chápeme, že Božím slovem byly založeny světy, takže to, na co hledíme, nevzniklo z viditelného. Bůh se rozhodl něco vytvořit. Tak, jak tvořil, tak vždycky, když něco udělal ten den, tak řekl, že to bylo dobré. Pán Bůh tvořil svět dokonalý, perfektní, krásný. A náš úkol, který se jmenuje, když se věci pokazí, tak směřuje k jedné věci, k jedné chvíli, kdy dal tu jednu jedinou možnost právě člověku, aby odmítl tento Boží plán. Boží plán poslušnosti, věrnosti. Chceš, Jiří, reagovat? No a vlastně k té myšlence, ty jsi říkal, že když pán Bůh to stvořil a večer se tak vždycky podíval na své dílo a řekl, že to bylo dobré, tak je zajímavý, že u člověka řekl, že to bylo velmi dobré. Děkuji. A právě ten člověk se pokazil. Děkuji. To je jedna z věcí, kterou Bůh tvořil a můžeme to číst i dál. Genesis 1:26-27, nebudu to citovat, budu to číst. I řekl Bůh, učiníme člověka, aby byl naším obrazem podle naší podoby. Ať lidé panují nad mořskými rybami a nad nebeským ptactvem, nad zvířaty a nad celou zemí, i nad každým plazem plazícím se po zemi. Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem. Stvořil ho, aby byl obrazem Božím, jako muže a ženu je stvořil. Dovolte mi teď otázky. Jaký obraz zrcadlím já svým životem? To je otázka na zamyšlení. Odrážím Boha nebo ne? Koho chci napodobovat? Zkuste mi říct, koho dnes lidé chtějí napodobovat. Prosím? YouTubera. Děkuji. Mám to tu i napsáno. Prosím? Tak jsou to hlavně sportovci, mm-hmm. jsou to herci, jsou to známí osobnosti. Ale jsou to lidé, ke kterým mladí, a ne často mladí, ale i starší lidé vzlíží, že něco dokázali, něco znamenají, mají nějaké postavení. Mm-hmm. Díky, prosím. No, pak je tady zajímavá myšlenka, že lidé často chtějí napodobovat Boha a nemusí to být ani křesťané. Vědci už dneska klonují život vlastně, snaží se dělat spoustu dalších a dalších věcí a dostanou se tak daleko, jak v jednom takovém vymyšleném příběhu, který jsem četl a který mě zaujal, kdy vlastně vědci jakoby řekli, my už Boha nepotřebujeme, umíme klonovat lidi, takže my už v podstatě si vystačíme sami. A tak vybrali toho jednoho z těch vědců, aby to Pánu Bohu řekl. Pane Bože, my už chceme žít sami a už se o nás nestarej, my už jsme dost dospělí a my to všechno zvládneme. A my už umíme pracovat s životem a se vším. A Pán Bůh říká, víš co, tak pojďme udělat takový test. Zkuste vyrobit člověka, jako já, v ráji. A já to taky zkusím a uvidíme, komu se to podaří lepší. A tak se vědci svolali všichni, vzali nějaký to kolečko, že jo, ty největší kapacity, hříč a začali vybírat tu vhodnou hlínu. A Pán Bůh říká, ale pozor, zpátky, ta hlína je moje, to není vaše hlína. Vy si musíte udělat svoji hlínu, když chcete tvořit lidi. Děkuji. Bratr Vošmík, prosím. No, lidé prostě byli stvořeni k obrazu Božímu a bylo to velmi dobré. Ano. A teď, co to pokazilo? Jediné slovíčko hřích. Já tento všechno prostě rozhodil
A teď lidé by chtěli prostě panovat nade vším, ale sami nad sebou nechtějí panovat, nechtějí se podřídit Bohu, jako aby Duch Boží jako je prostě vedle ovládá. Děkuji. To je to smutné. Děkuji. Co je mým úkolem jako stvořeného k Božímu obrazu? Jaký mám úkol od Boha? Když člověk malíř nakreslí obraz, tak se snaží zachytit to, co má v sobě, to, co má v srdci. A pokud už Bůh stvořil člověka, aby byl stvořen k jeho obrazu, tak by byl zřejmě rád, aby představoval Boha. Život Boží blízkosti, to je další část. Máme tu text Genesis 28. verš, který jsme teďka před chvilkou ještě nečetli, a ho dovolím si přečíst. A Bůh jim požehnal a řekl jim, ploďte a množte se a naplňte zemi. Podmaňte ji a panujte nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nade vším živým, co se na zemi hýbe. Když jsem si četl tento verš v době, kdy jsme se s manželkou snažili o děti a nešlo to po 3 roky, tak jsem si silně uvědomoval, jak hřích, jaký má důsledky. Bylo to z důvodu našeho nezdraví a díky Bohu jsme tu milost dostali. Dneska máme 2 kluky, za ty jsme moc rádi. Ale vždycky, když přijde nějaká nejistota, nějaký problém, tak se můžeme rozhodnout. Buď s tím problémem se budeme dále zabývat, anebo se odevzdáme tomu, který jediný ten problém může vyřešit. A to jsme taky udělali. Odevzdali jsme to s ženou, Pánu Bohu, a řekli jsme, že je to na něm, jestli děti máme mít máme nebo ne. Trvalo to nějaký rok a Pán Bůh nám odpověděl dětmi, tak jsme za to byli moc rádi. Ale byli jsme tak rozhodnuti, že i kdyby ty děti nebyly, tak bychom mu důvěřovali, že to je správně. V tu chvíli to nechcete Pánu Bohu ani odevzdat. V tu chvíli byste si přáli Pána Boha přemluvit. Jsou takové situace v životě. Život v Boží blízkosti má ale obrovské plusy. Zkuste mi odpovědět. Kdy prožíváte život v Boží blízkosti vy dnes? Prosím. Jak jsi mluvil o tom odevzdání, tak ten život té blízkosti právě na tom krásně to odevzdání. Prostě už to není, nemám ten balvan na sobě já, ale prostě je někdo vedle mě, kdo mi s ním pomůže, mohu to odevzdat a tím si můžu já ulehčit, nebo tím mi on ulehčuje. To je krásné. Ať to dopadne, jak říkám, tak nebo takto, ale to odevzdání je dobré. Děkuji. Prosím, sestra Šalamounova. No, myslím si, že je důležité prosit o Ducha Božího, protože Duch Boží mění náš charakter. A prostě, aby jsme žili k tomu Božímu obrazu, tak potřebujeme změnit ten náš charakter. A to dokáže jedině Duch Svatý. A když my o něho prosíme, tak on dokáže dělat s námi velké zázraky. Děkuji. Prosím, bratr Novák. Je zajímavé, že většinou, když jsme zdraví, schopní, silní, tak si myslíme, že to zvládneme, že přece nebudeme drobnostma otravovat Pána Boha, aby jsme mu něco dávali. Ale jakmile zjistíme, že už na to nestačíme, že to nezvládáme, že se dostáváme do potíží, možná do krize, tak teprve až v té době nebo v té chvíli jsme ochotní, Pane Bože, nepomohl bys mi, Pane Bože, mohl bych ti to předat. Kdybychom to dali hned, to, jak to říkal Pavel na začátku, tak si strašně ten život zjednodušíme. A my se tak zkomplikujeme, že až jsme na konci, tak to teprve žel často odezdáváme. Děkuji. Prosím, sestra Vošmíková. Já jenom chci říct, že
Duch Boží nás oslovuje velice často. A taky záleží na nás, jestli ten jeho hlas poslechneme. To je hodně důležitý. Děkuji. Otázka zněla, kdy prožíváte život Boží blízkosti vy dnes? Myslím, že jsme na to krásně reagovali. Je potřeba být citlivý, je potřeba vnímat to, že je to důležité, ta Boží blízkost. Odpověděli jste i na otázku, kterou to mám další, kdy je pro vás Boží blízkost nezbytností? Na to reagoval bratr Novák. A ještě mám tam jednu otázku. Kdy si člověk přeje, aby ho Bůh nechal o samotě? Prosím. Když se ho bojí a chce se schovat před ním. Máme tyto příběhy v Božím slově. No, nebo je i další myšlenka, když vlastně člověk nerozumí Božímu jednání, tak prostě často jde jakoby dále od Boha. Ale to neznamená, že Bůh pořád na ní nepůsobí svojí láskou a svým Božím duchem. Děkuji, prosím. Možná doplnění k Jiřímu. Když se nastane něco v mém životě, to, co bych od Boha nikdy nečekal, tak reaguju tak, že řeknu, Pane Bože, já si to musím srovnat, já to musím promyslet. Děkuji. No a tady se jen ukazuje, jak jsme málo v Boží blízkosti, protože když nám partner udělá něco, co bychom nečekali, tak se snažíme to pochopit, hledat a u Boha se často urazíme, že to neudělal podle našich představ. No my někdy v těch vztazích taky. Díky. Jakými přívlastky byste popsali váš život, když právě Boží blízkost vnímáte? Já bych řekla Boží vůli. Vždycky prosit, když něco chci nebo tak, o to, aby to byla Boží vůle, ne má, ale předat to tomu nejvyššímu, mému pánu a králi. Díky, bratr Novák. Vzpomínám si, že jsem byl párkrát na místech, kdy jsem se podíval do přírody, ať už to byly vysoké hory, ať už to bylo někde u moře, zapadající slunce a podobně. A tam, když se člověk na to díval, tak se nedivím pak žalmistovi Davidovi, že napsal tak úžasný verše, jaký napsal. Prostě když je člověk u Boha, když je mu blízko, tak není problém, aby ho oslavoval, aby používal ty přívlastky, jak říkal, jak je úžasný, všemohoucí, jak je laskavý, jak je láska. Díky. Prosím, bratr Vašmik. Tenhle týden jsme měli tak nabitý program, byl v tom napřed příprava moje na operaci oka. Jo, v tom přijela prostě dcera, protože se dověděl, že její tatínek zemřel. Jo, teď zase po mojí operaci kapání, člověk se nemohl někam daleko jako vzdálit. Jo. Ale prostě teď manželka už taky ve stresu, protože zemřel jako její bývalý manžel. Kvůli dětem jí to taky prostě oslabovalo prostě depresie, jako já. A tak nevím, jaký by to bylo, kdybychom to museli úplně sami jako řešit. Jo. Takže Pán Bůh přichází na pomoc. Ale musí mít o to zájem ten člověk a musí ho o to prosit. Děkuji moc za toto. Prosím. Chtěla bych tuhle k té situaci říct, že Pán Bůh říká, neste břemena jedni druhých a tím naplníte zákon. Takže je doopravdy dobře se sdílet se svými starostmi, bolestmi. Děkuji. A já ještě chci přidat, že je vlastně úžasný vědomí, že Pán Bůh zná všechny souvislosti a že všechno ví a všechno vyřeší, aby to pro nás bylo nejlepší. Děkuji. Prosím, bratr Šimek. Ten pocit, jak prožíváme, že někdo v té přírodě, někdo třeba u hudby,
člověk nechce, aby to najednou skončilo. Najednou ten jakoby pocit té blízkosti u toho Hospodina chce, nekonč ta hudba, prostě pořád, protože to je tak něco i třeba emotivního, i prostě být Bohu na blízko a najednou cítit, že prostě, že je s námi tady, jakou odvahu a sílu nám to potom dává dál. Díky. Vzpomněl jsem si teď na ten příběh, kdy učedníci toužili postavit stany Boží blízkosti, že? Rozhodující moment, tak se jmenuje část na středu, kterou jsme studovali v tomto týdnu. Je tu text z 2. kapitoly Genesis, přečtu 16. 17. verš. A Hospodin Bůh člověku přikázal, z každého stromu zahrady smíš jíst, ze stromu poznání dobrého a zlého však nejes. V den, kdyby z něho pojedl, propadneš smrti. Jste rádi za svobodu rozhodování? Jsme rádi. Díky. A kdybyste raději vyměnili svobodu za podřízení? Zkuste nějaký příklad. Kdybyste to raději vyměnili podřídit se za to, že máte svobodu? Prosím. Tak my to děláme vždycky, když onemocním, jedem k doktorovi a pak do nás píchají různé injekce a dávají nám léky a prostě zapnou na přístroje, protože neřeknu, odpojte ty přístroje, já mám svobodu. Vím, že na tom závisí můj život. Já si myslím, že takhle je ten vztah nastaven mezi člověkem a Bohem. Když člověk chce být bez Boha, no tak Bůh má život, to mám smůlu, to nebudu mít život. Jo. Děkuji, prosím. Odřídit se s pokorou. Díky. Kolik zákazů čteme v Biblii dal Bůh Adamovi a Evě v ráji? Jenom jeden. Jenom jeden. Dneska žijeme v době zákazů. Že? Kdyby byl jenom jeden. To bylo jednoduché, že? S tím bychom se srovnali. Ale ta otázka, kterou jsem položil, kdybychom to vyměnili, já jsem si uvědomil jednu věc. Mám kamaráda jednoho, který přežil nehodu na motorce. Jeho kamarád, který tu motorku řídil, to nepřežil. Jednak byli opilí, ten řidič byl opilý, za druhé měl novou pneumatiku, což mělo taky velký vliv, a za třetí ten asi největší jeli velice rychle, velice, přes 200 km v hodině a při předjíždění se odrazili od auta, které předjížděli a trefili auto před sebou. Naštěstí v tom protijedoucím autě to přežili, ale oni letěli několik desítek metrů dál do pole a ten řidič ten to nepřežil a tady ten můj kamarád ano. A když potom jsme se potkávali na chodbě ve škole, to bylo ještě na střední škole, tak chodil pořád opilý, protože se s tou situací nedokázal vyrovnat a nejraději by to změnil. Nejraději by nikam nejeli. To byl jeho velice dobrý kamarád, proto jel taky s ním a strašně mu to chybělo. Vždycky, když se něco stane, něco pokazí, tak jak se jmenuje i ten dnešní úkol, tak bychom možná rádi vyměnili zase to podřízení za tu svobodu. Vždycky, když se něco nepovede, nebo jak bratr Socho říkal, když přijde nemoc, tak bychom to rádi tu svoji svobodu vyměnili za podřízení se. Dneska je doba, kdy se naopak snažíme co nejvíce vyhýbat nějakým podřízením, protože jich je tolik, že už opravdu je to na nás moc těžké. Já tomu úplně rozumím. Já jsem úplně stejný jako vy všichni. Nedělejte si iluze o nikom, kdo stojí tady za kazatelnou, že je někdo jiný než ti, kteří sedí nebo poslouchají, jsme všichni stejní, protože v očích Pána Boha jsme všichni jeho děti a děláme všichni stejné chyby. I v dokonalém prostředí, v Božím ráji, Pán Bůh nabídl tuto možnost. Narušený vztah a nová naděje, tak se jmenuje čtvrteční oddíl. My jsme ještě s mým dobrým přítelem sledovali tento týden kázání z jednoho sboru v Karviné. Můžete se na to klidně podívat, když budete mít někdy volnou chvíli bratra Ládi Bogoče, který nádherným přístupem ke slovu pravda a jak se k tomu máme postavit, na Božím slově ukázal ten
podle mě správný postoj. Prosím vás, neberte to jako, že takhle je to zase pravda. On to tak aj sám říká. Opravdu se na to podívejte se zájmem, s pokorou a sami přemýšlejte nad tím, jestli Pán Bůh to takhle opravdu myslí. A narušený vztah a nová naděje, to je takové téma, protože tam se narušila ta pravda. Adam s Evou přestal důvěřovat Pánu Bohu, že to, co říká, tak je to správné. A mi zajímavé v tom kázání právě bratr Láďa Bogoč říká, že pravda nikdy netlačí do kouta. To je to jediné, co chci z toho kázání vyzvednout. Pravda nikdy nás do ničeho nenutí. Tam vždycky je ta svoboda. Pokud vás někdo snaží přesvědčit o tom, že to je takhle nebo takhle, buďme opatrní, přemýšlejme. Znovu vzpomenu před rokem a něco, už je to dlouho, rok a čtvrt, bratr Dymáček měl poselství pro další rok a říká, dozvíme se to až zpětně, jak to je, co bylo správné, co ne. Nikdy to nevíme v tu danou chvíli. Jsou okolnosti, přicházejí. Dozvíme se to až zpětně. Ale pokud se budeme opírat o Boží pravdy, tam si můžeme být jistí v tu danou chvíli. To je jistota, kterou máme, která se v Božím slově stále opakuje. Kdykoliv se obrátíme a spolehneme na to, co říká Pán Bůh, tak je to pravda. Ale u všeho ostatního musíme být opatrní. Prosím. Já u té části, když jsem si učetl, tak jsem si uvědomil, že hřích vlastně tlačí lidi do kouta, hřích tlačí lidi, aby se schovávali, tak jak se to stalo Adamovi a Evě. A zase Bůh byl ten, který byl hlavní iniciátor, který hledá. A to si myslím, že je i v dnešní době. Že pokud člověk hřeší, tak se vzdaluje od Boha, ale Bůh je ten iniciátor, který hledá toho člověka. Proč? Protože ho miluje. Děkuji, děkuji. Prosím. No a když se ještě podíváme do ráje, tak tam je ještě jedna krásná myšlenka, protože on za nima přišel a oni se báli, že jsou nazí, že jo, tak se schovali, ale on tam nepřišel proto, aby řekl, že zemřou, ale přišel, aby jim přinesl naději. A když to čteme dál to proroctví, tak on tam ukazuje na vykupitele. Čili já si myslím, že to je krásný pro nás. Když hřešíme a Bůh nám přichází, tak nepřichází nám vyčítat, ale přichází s nabídkou naděje, jak dát věci do pořádku. Jak říká ten úkol, když se věci pokazí, je potřeba je opravit. Že jo? Pokazí se hodiny, něco spravit jde, dobře, spravím, co nejde, vyhodím. Že jo? To už nemá cenu skladovat, koupím si nový, ale život je složitý a úžasný. A děti taky se snažíme pořád vychovávat, napravovat věci. Že jo? Ty fyzické věci někdy napravíme rychleji, co jednodušeji vyřešíme, ale vztahy je potřeba taky dávat do pořádku. A ten vztah s Bohem je asi to nejdůležitější, co máme v životě, protože na něm závisí naše věčnost a naše žití, ať už tady na zemi nebo i na věčnosti. Děkuji. Prosím, sestra Šalamounová. Bůh, když přišel, kdy Adam s Evou zhřešili, tak se ptá, kde jsi? A já věřím tomu, že se ptá i každého jednoho z nás, kde jsi, člověče, na které cestě seš? Seš k té cestě ke mně, k Bohu, který dává život? Vyber si, máte svobodu. Tak záleží na každém jednom, co si vybere, kterou tou cestou půjde. A můj Pán je Pán a Král, Král mého srdce. Děkuji. Kéž by to tak bylo u nás všech. Je jistota, že se Bůh pro mne vrátí. Tuto jistotu slyšíme v Božím slově často. Pán Bůh nás o tom ujišťuje. A dokonce ve 3. kapitole je proroctví, které se naplňuje, které se naplnilo Pánu Ježíši Kristu, kdy v 15. verši je napsáno, mezi tebe a ženu položím nepřátelství i mezi símě tvé a símě její, ono ti rozdrtí hlavu a ty jemu rozdrtíš patu. To je věc, který nemusíme vůbec rozumět. Pokud bychom nečetli dál, tak bychom si možná jako Eva řekli, aha, tak teď už je to vyřešeno, teď se mi narodil syn, ten spasitel. Trvalo to mnohem déle a déle, než
tomu rozřešení přišlo na kříži. A my dnes, i když o týden později, si připomínáme Velikonoce, na rozdíl od Židů, tak jak je to správně, kdy si připomínáme, co Pán Ježíš pro nás učinil, jako beránek, jako ten, který rozřešil ten problém díky té smlouvě, kterou Pán Bůh uzavírá právě v tomto textu s člověkem a s tím zlým, se Satanem, s hadem, podle tohoto příběhu. Ježíš s námi je po všechny dny až do skonání tohoto věku. Do poslední chvíle. Úplně do poslední chvíle. To nám zaslibuje. To je další smlouva, kterou s námi Pán Ježíš uzavírá. Těch smluv je tam spoustu, ale všechny se odkazují na ten začátek. Byl nějaký problém, něco se pokazilo a Pán Bůh přichází, jak sestra říkala, hledá člověka a nabízí mu tu jistotu, že to on je schopen vyřešit i přesto, že se člověk rozhodl jinak. Já bych vám chtěl říct na závěr. Možná si nebudeme jistí vším, co se okolo nás děje, ale buďme si jistí Božím slovem, které nám svědčí o Bohu. To se vždycky naplnilo, vždycky to byla pravda. Na to se ale musíme ptát každý den. Nedělejme závěry z nějakého rozhodnutí včera. Dnes ráno přijďme a rozhodněme se, že to, co nás bude vést v dalším životě, je láska. Protože Bůh je láska. Nespolehejme sami na sebe, na lidi okolo nás, ale hlavně na Boha. A pokud nás Bůh povede, možná to bude znamenat, že se bude muset spolehnout i na lidi. Bude muset důvěřovat. Já bych vám chtěl říct jednu věc, která se stala dnes ráno, kterou bych rád končil. Přišel za mnou můj syn, Teo, ten starší, je mu 5 roků a říká, tati, kdyby si chtěl, dám ti svoji peněženku. Ale moc se mi nechce, protože je to moje jediná, v které mám peníze. Úplně jsem viděl na tom, jak je to motivované tou láskou. On se nerozhodl, protože by z toho měl nějaký užitek, on mi chtěl udělat radost, i když jemu by to škodilo. A řekl to na rovinu. Prosme o lásku Boha na každý den, ať je to naše věčná smlouva s ním. Amen. My si teď zase pustíme pár obrázků. Dneska se podíváme do podií a podíváme se konkrétně na koní klece. Když se podíváme v souvislosti s naším úkolem, tak ten koní klec vyrůstá ze suché trávy. Tam ještě nic není na louce. A najednou z toho vznikne taková krása a nádhera. A každý rok se to opakuje. A to je pro mě taková záruka, že Bůh, který tvoří život a který to dá z té země znovu povstat, jednou to, co se pokazilo v ráji, obnoví a i my možná budeme v té zemi, ale potom vstaneme na Boží slovo a budeme s ním věčně žít. Takže zkuste se učit vnímat krásu, protože ty je kolem nás plno, stačí se jenom dívat a to nám zase vrátí do srdce radost a vděčnost Bohu, protože on tu krásu dělá proto, aby my jsme měli krásný a šťastný život a to je vlastně Boží láska. Thank you.
Dovolte mi jedno oznámení dnes. Je nové čtvrtletí a pro ty z vás, kteří jste ještě nedostali čtvrtletní program, tak se na ně můžete podívat v sekci diář na našich internetových stránkách. A pokud jste to nezaznamenali, tak včera vám přišel možná i e-mail, kde ten čtvrtletní program najdete také. Tuto chvíli bych chtěl předat slovo mládeži, která má pro nás vzkaz, a poté předat slovo bratru Pavlíkovi. Ale ne Pavlíkovi předsedovi, ale Pavlíkovi Šimkovi. Zdravím zbor Znojmo. Ahojte. Zdravím všechny. Ahoj, zdravím celý zboreček. I já bych vás chtěla pozdravit a popřát vám požehnanou sobotu. Ahoj. Všechny vás moc zdravím. Taky vás všechny zdravím. Krásnou sobotu vám přeji. Ahojte. Ahoj, hezkou sobotu. Tímhle jsme vás chtěli pozdravit a přejeme vám veselý poslech následující písně. Děkuji mládeži za tuto krásnou píseň. Pěkné je vidět. Požehnanou velikonoční sobotu vám všem. Už druhé Velikonoce za sebou je i naše shromáždění poznamenané situací, ve které momentálně žijeme. Před rokem jsme byli všichni doma. Kázání se přenášelo z obývacího pokoje a začali jsme si zvykat na novou situaci. Tenkrát se nám možná zdálo ještě příjemné trochu si odechnout, nestrojit se, nestresovat se s časovým rozvrhem. Ale už je tomu rok. Na změnu jsme si sice zvykli, ale teď už možná i cítíme, že nám něco chybí. Změny, které nám vyhovují, na ty si dokážeme rychle zvyknout. S jinými ale můžeme mít problém. Možná ty, které se nám zdají výzvou. Nebo ty, které dokonce mění naše myšlení. V nové situaci se učíme novým věcem. Například, jak fungovat jako křesťanské společenství. Jak fungovat v našem nejbližším společenství, sousedství, rodině.
jak alespoň z částí naplňovat potřeby sborového společenství. Ale zároveň se také učíme, že fungování sboru není závislé na budově. Možná po technické stránce po roce máme pro sbor věci zajištěné. Mohou probíhat online vyučovací hodiny, semináře, modlitební chvíle, máme přenos bohoslužby. A přesto se něco nahradit nedá. Již před covidem se častěji začalo skloňovat slovo samota. Už to nebylo jen o Vánocích jednou za rok, kdy se mluví o tom, jak bychom měli myslet na druhé, na ty, kteří by mohli prožívat samotu. Mohli jste slyšet v kázání bratra Jendy Nymáčka, jak Velká Británie tenkrát před 3 lety zřídila ministerstvo pro osamělé lidi. Jsme upozorňováni na skutečnost, jak je samota závažná věc. A to i přesto, že jsme tak celosvětově propojení a žijeme třeba i v davu. Ostatní státy uvažují o otevření stejného ministerstva jako v Anglii. Před 4 týdny to tak udělalo Japonsko. Hlavní zprávy bijí na poplach. Něco, co bylo jen skrytým problémem, je nyní téma, o kterém všichni mluví. Všude kolem slyšíte i vidíte slogany "Jsme v tom spolu" a "Přece se člověk může cítit sám". Co s tím? Přišel mi na mysl jeden 17-letý nebo 18-letý mladík z Bible. Příběh o něm najdeme v knize Genesis, 1. Mojžíšova. Tam od 16. do nějaké 21. kapitoly tento mládenec se narodil jisté Egypťance, ale neměl jí patřit. Měl patřit jednomu postaršímu páru, původem z města Ur. Myslím na dávnou událost, kdy Abraham splodil z Hagar syna Ismaele. Hagar, otrokyně, kterou si Sára koupila v Egyptě. A protože Sáře se nedařilo otěhotnět, Hagar měla být náhradní matkou a měla porodit tohoto chlapce Sáře a Abrahamovi. A tak se i stalo. Jenže později se to celé nějak zvrtlo. Pokud chcete vědět jak k tomu došlo a co předcházelo, přečtěte se těch 5 kapitol v knize Genesis. Každopádně v 21. kapitole se dostáváme k části příběhu, kde chci na chvíli zastavit. To, co Sára s Abrahamem vymysleli jako dokonalé řešení, o kterém si mysleli, že bude k radosti všem, které mělo být budoucností všech, to jejich řešení krize se najednou mění v něco nechtěného, odmítaného a zavrhnutého. Jednoho dne, čestně ráno, jsou Hagar s Ismaelem vyhnáni Abrahamem do pustiny. Přicházíme k části příběhu, kde Ismael už vyrostl. Je z něj mladý muž. Už se mu narodil i nevlastní bratr. Zajímavé, že Bible referuje k němu stále jako dítě. Asi, aby kladla důraz na to, ve smyslu, že je jejich potomek. Budu číst 14. verš té 21. kapitole. 1. Mojžíšova, 21. kapitola, 14. verš. Abraham vstal časně ráno, vzal chléb a měch vody a dal to Hagaře. Položil jí to na ramena a poslal jí s dítětem pryč. Odešla a bloudila v pustině Beršeby. Jak dlouho chodili v pustině Beršeby, nevíme. Jen víme, že jim došla voda a Ismaelovi síly natolik, že nebyl schopen jít dál a umíral. 15. verš. Když voda v měchu došla, odložila dítě pod jedno křoví. Odešla a posadila se naproti opodál na dostřel luku, neboť si řekla, nebudu se dívat na smrt toho chlapce. Tak seděla naproti, pozvedla hlas a plakala.
dramatické chvíle. Nejenom, že se ho zřekl otec, ale nyní, když je na pokraji všech svých sil, opouští ho i jeho matka. Možná to byl právě on, co na začátku cesty utěšoval svoji maminku, ať se netrápí, že to spolu nějak zvládnou. On ji možná z kraje cesty podpíral. Představuji si, jak se během cesty pustinou dotazují Hospodina, proč se toto děje. Vždyť celé dětství vyrůstal a sám viděl, jak jeho otec je přítel Hospodina. Vzpomíná, když mu bylo 13 roků, jak chystali nejlepší telecí pro vzácnou návštěvu. Těsně předtím, než ty dvě města zhořela a tak divně smrdila. Kde jsou ti hosté teď? Proč Hospodin žehná jen mému otci a mě už ne? Zapomněl na mě? Vždyť taky slíbil těsně před mou obřízkou, že ze mne bude velký národ. Kde jsi, Hospodine, teď? Jak to, že tady umírám? Vždyť jsi slíbil. Asi si za to můžu sám. Nechoval jsem se dobře k Izákovi. Vlastně k nikomu, kromě mě a možná mojí matky. Proč by ze mě takového, jaký jsem, dělal Bůh velký národ? Proč by chtěl rozmnožit něco tak nedokonalého? Prý rodokmen 12 knížat. Prý budu praotcem velkého národa. Nevím, jsem tak sám. Hagar se už nemůže dívat na bolest a utrpení svého dítěte. Nechává ho samotného. Nechá ho tam pod křovím umírat. Teď, kdy nejvíc potřebuje Ismael někoho u sebe. Jak ještě více sám se Ismael mohl cítit? Jakou musel prožívat samotu? Před chvílí prvorozeným synem široko daleko známého, bohatého, zbožného muže Abrahama. Teď je najednou na konci svého života a sám. Ismael vyvolený k úplně jiné budoucnosti. Jeho jméno znamená Bůh slyší. A teď neslyší? V nejtěžší chvíli zůstává sám. Je odporné, co zlo způsobilo. Lidé, člověk stvořen proto, aby nikdy nebyl sám. Aby se nikdy takto nemohla ani cítit. Zlo chce dokonalo stvoření rozbít. Chce nás odloučit od Boha. Chce vše dobré zničit a ještě to na Boha svést. Může i nás někdy napadnout, že když prožíváme samotu, tak si za to můžeme sami. A opravdu tomu tak nikdy může být. Druhým jsme schopni poradit, má se více snažit, má proto něco dělat, má se soustředit na jiné a samota odejde. Často máme mnoho rad a někdy i předsudků. Proč se Ismael posmívá svému bratrovi Izákovi? Proč si to komplikuje? Teď se není čemu divit. Může si za to sám. Nezáleží na věku, jak jsme staří nebo mladí. Osamělost mohou prožívat děti i dospělí. Nebýt sám je přirozenou lidskou potřebou. I Bůh nás stvořil pro společenství s ním. Pojďme zpátky do našeho příběhu. Jak to s tím s chlapcem dopadne? 17. verš. Bůh uslyšel hlas chlapce, boží anděl zavolal na Hagar z nebes a řekl jí, co je ti, Hagaro, neboj se, protože Bůh slyšel hlas chlapce tam, kde je. Vstaň, zvedni chlapce a pevně ho drž za ruku, protože z něj učiním velký národ. Tu jí Bůh otevřel oči a uviděla studnu s vodou. Šla, naplnila měch vodou a dala chlapci napít. Bůh byl s chlapcem, když vyrůstal, usadil se v pustině a stal se velkým lukostřelcem. Bydlel v paránské pustině a matka mu vybrala ženu z egyptské země.
Jak to skončilo? Happy endem. Nevím, jestli jste si všimli, v jednom verši je hned dvakrát zopakováno, že Bůh uslyšel hlas chlapce. Chlapec volá do nebe, Bůh slyší a posílá někoho za ním, aby mu slíbil, že už nikdy nebude sám. Znovu ho ujišťuje, že z něj bude velký národ. Nikdy nebude sám. Bůh mu dává 12 synů a dává mu také dlouhý věk, aby si to vše mohl s nimi vychutnat. Když trpíme osamělostí, nebojíme se volat do nebes. Někdo bude třeba ochoten uposlechnout Božího anděla a nechá se jim vést tak, aby naplnil naši potřebu nebýt sám. Tak, jak jsem říkal, v tomto případě úplný happy end. Ale ne vždy je to na této zemi takto růžové. Rád bych zmínil další příběh o samotě. Tento příběh nás přenáší do doby Velikonoc. Prosím, otevřte si knihu Matouš, 26. kapitolu. Matouš, 26. kapitola. A tam budu číst od 36. verše. Tehdy s nimi Ježíš přišel na místo zvané Getsemane a řekl učedníkům, posaďte se zde, zatímco se tamhle odejdu pomodlit. Vzal sebou Petra a oba Zebedeovi syny. Tu se začal rmoutit a znepokojovat. Pak jim řekl, má duše je smutná až k smrti. Zůstaňte zde a bděte se mnou. Ano, jde o Ježíše. Je se svými učedníky v zahradě a rmoutí se. Je znepokojen. Ve mně to vyvolává otázku. Nejsilnější člověk, co kdy žil, se cítí sám? To se přece stává jen slabochům. Sestry a bratři, milí posluchači, nemysleme si, že jen ti v uvozovkách nejslabší z nás prožívají osamělost. Jen ti nemocní. Utlačování. Podíváme se na v našich očích úspěšnou podnikatelku nebo úspěšného motivačního řečníka a máme zatěžko jim něco nabídnout, protože oni to přece nepotřebují. Nevíme, že mohou prožívat právě oni obrovskou samotu. Vždyť třeba proto nás Bůh posílá do jejich životní cesty. Nezáleží ani na lidském úspěchu nebo síle. Už jsme si řekli, že sami se mohou cítit jak mladí, tak staří. Přidám k tomu, osamělost mohou prožívat silní i slabí. Nebýt sám je totiž přirozenou lidskou potřebou. Ježíš žádá učedníky, aby u modlitby nebyl sám. Ten, který nikdy nebyl sám, měl přece vždy svého otce. Přesto je prosí, aby byli s ním. Jak dopadne tento příběh? Vraťme se zpět do té napjaté situace, kterou popisuje Matouš. 40. verš. Potom přišel k učedníkům a nalezl je spící. I řekl Petrovi, to jste se mnou nemohli bdít jedinou hodinu. Pohodlí jejich bylo silnější než Ježíšova potřeba. Vždyť byli tak dobře najezení. Takové dobré skopové, co měli. Prožili za svůj život nejemotivnější večeři. Jejich obzory byly zase rozšířeny. Jejich všechny potřeby byly Ježíšem naplněny. Ježíš je žádá, ale oni ho přesto nechávají osamoceného. Pro Ježíše dlouhá noc, umocněná tím, že byl sám. Někdy jsou životní chvíle nebo celá období, kdy jsme sami. Prosíme lidi kolem,
ale oni usnou. I dnes v tomto období spousta lidí prožívá osudovou noc. Noc, kdy neví, jak to dopadne. Kdy se zdá, že ta noc nekončí a kdy jsou v tom sami. Noc v tomto příběhu končí a nastává ještě horší den. Je velikonoční pátek. Učedníci, ti už se rozutekli. Jen Jan někde zůstává. A Ježíš zůstal sám a na posměch ostatním. Přesto i v těchto bolestech a ještě z kříže myslí na to, že nebýt sám je přirozenou lidskou potřebou. Svěřuje svou matku Janovi. On jako prvorozený už ji nebude moci zaopatřit. A tak svěřuje Janovi, aby tuto úlohu naplnil za něj. On ví, jak zlé to je být sám. On stvořil člověka dokonale, ale zlo to všechno pokazilo. Na kříži ještě v poslední chvíli Lotra, který tam umírá s ním, ujišťuje, nebudeš sám, ty máš budoucnost ve společenství se mnou. Ty se budeš radovat, my se spolu budeme radovat v nebi. Proto jsi byl stvořen. Kostely, modlitebny, kaple, místa ke shromažďování, naše domovy, někdy třeba na čelních stranách máme, Bůh je láska. Celá Bible nám tuto jistotu zjevuje. Bůh je láska. A tak dovolte mi i následující větu. Nebýt sám je i přirozenou boží potřebou. Vše stvořil tak, aby člověk nikdy nebyl sám. Tvoří to podle svého obrazu. Vždyť on jako trojediný také nikdy nebyl sám. Jenže až na to, že před 2000 lety právě toto obětoval. On, který od nepočátku nikdy sám nebyl, Bůh dobrovolně vstupuje do samoty. Matouš 27. kapitola 46. verš. Kolem 3 hodiny odpoledne zvolal Ježíš silným hlasem Eli, Eli, lema sabachtány. To jest, můj Bože, proč jsi mne opustil? Když Bůh opouští, nastává smrt. Bez Boha život není. Nebýt sám je přirozenou boží potřebou. Ježíš umírá a celá zem se zatřásla. Máme zprávu, že kameny se trhaly. Představuji si, že se chvělo všechno boží dílo. Na této planetě i mimo ní. Událost, kdy se každá nebeská bytost zastavila. Andělé i celý vesmír sleduje kříž na Golgotě. Náš Bůh už není. Zemřel. Obrovský kontrast s tím, co se tehdy dělo na zemi, kde se jen snad hrstka lidí kolem kříže zastavuje a uvědomuje si, proč se zem zatřásla. Vše se chvěje. Nevím, jestli někdo z vás zná nebo slyšel o paní Evelyn Glennie. Evelyn je jedna z nejlepších hráčů na bicí nástroje v klasické hudbě. Několikrát byla nominována na cenu Grammy a také ji jednou vyhrála za nejlepší výkon v komorní hudbě. Od 12 let měla koncerty soulové nebo z orchestry. Ale co je na ní úžasné a proč je po světě známá, je, že paní Evelyn Glennie je hluchá. V 8 letech přichází o sluch. To ji ale neodrazuje od její vášně a touhy po produkování hudby. Z orchestry většinou hraje s bosýma nohama. A stojí tak, aby stála pevně na zemi. Poslouchá hudbu totiž skrze chvění, skrz vibrace.
používá celé její tělo jako nástroj ke slyšení. Od vrchu hlavy až po paty a špičky na nohách. Proč vám o tom říkám? Jsou kolem nás lidé, kteří nechodí do kostela, nemají ponětí o Bohu a nechodí na kurzy Bible v úterý ani ve čtvrtek. A přesto cítí, že něco s tímto světem není v pořádku. Cítí chvění. Cítí chvění, když vidí ve zprávách záběry z přeplněných nemocničních koridorů. Cítí vibrace, když se dívají, jakou špínu jsou schopni po sobě házet dva tábory rozdílných názorů. Dovedou rozeznat, že něco není v pořádku. Jakým způsobem je zacházeno s bohatstvím země. Cítí chvění, když vidí, jak ti nejzdravější z nás umírají během týdne na nemoc, která ještě před rokem tady nebyla. Ví, že něco není v pořádku. Cítí, že se zem třese a neví proč. Před 2000 lety to byla hrstka lidí, co věděla, proč se země chvěje. Dnes už to není hrstka. Dnes slavíme Velikonoční sobotu. Právě tento víkend si národy lidí uvědomují, co se tenkrát stalo. Vzpomínáme na to, proč Bůh Otec a Duch Svatý byli tenkrát sami. Právě abychom my sami jednou už nikdy nemuseli být. V dnešní době to vypadá, že jsme všichni spolu a přitom se můžeme cítit sami. Bojíme se, prožíváme úzkost. Nemáme odvahu některé věci udělat, potřebujeme podepřít. Izajáš 41. kapitola 10. verš. Neboj se, vždyť já jsem s tebou. Nerozhlížej se úzkostlivě, já jsem tvůj Bůh. Dodám ti odvahu, pomoci ti budu. Budu tě podpírat pravicí své spravedlnosti. Úžasné Boží pohlazení. Přesto ve společenství věřících můžeme slýchat, když máme strach, úzkost, slabost, je to důkaz malověrnosti a nedostatečné duchovnosti. Mám za to, že milující Bůh nám toto neříká. Právě naopak. Myslím, že nám říká, neboj se, budu s tebou, dodám ti odvahu, pomůžu ti, budu tě podpírat. Říká to, protože ví, že se takto cítit budeme. Chce nás pohladit svým slovem, svým zaslíbením, svým soucitem. Když se cítíme osamocení, skleslí a úzkostliví, neznamená to, že jsme v hříchu, že jsme bezbožní. Vždyť toto zažil také i Ježíš před křížem a na kříži. Nesoustřeďme se na to, jak si udržet domnělou zbožnost s tím být divadlem či dokonce příkladem pro okolí. Ukazujeme tak, že nás se hříšná přirozenost nedotýká. Je smutné, když nechceme přijmout Boží soucit, protože přece chceme ukázat, že jsme tak silní ve víře, že nás se to nedotýká. Bráníme se udělat něco, co by mohlo vypadat jako naše slabost. Raději bychom ukázali, jak jsme silní s naším nejsilnějším Bohem. Je tu potom nebezpečí, že můžeme být zbožní, ale bez Boha. Že soucit, který nám On chce vyjádřit, nejsme schopni předat dál. Mnohdy nejsme z toho důvodu ani schopni tušit, co ten druhý prožívá. Protože i my jsme přece bez strachu, bez slabin. Naše síla nám pak brání rozumět a přijmout ty zdánlivě slabé. Moje hodinky, pokud sedím hodně dlouho, mi řeknou, je čas vstát. Vzpomenu si na knihu Kazatel, kde se píše, je čas na to, nebo zase na to. A hodinky mi říkají, je čas sedět a je čas vstát. Je čas nemít strach a nabízet
pomoc a je čas strach mít a žádat o pomoc. Bůh se představuje jako soucit, který vyhraje nad samotou. Sami víme, že soucitů není nikdy dost. V soucitu se projevuje láska. Nikdy to není odsud pocud. Raději buďme utlačováni a soucitní, než v právu, v pravdě a hněvu. Nepřinášejme jen oběti pokoje, přinášejme pokoj. Naše spravedlnost nás jen rozdělí. Budeme v tom více sami. A ti, co už sami jsou, budou ještě více bez naděje. Od začátku zlo způsobuje a našeptává nám, jsi v tom sám. Bůh na tebe zapomněl, protože nejsi hoden. Snaží se nám nalhat, že Bůh na nás zapomněl. V Izajáši 49. kapitole Hospodin zkazuje a ujišťuje nás, že nás vysvobodí. Ale my můžeme mít jiný pocit. Říkáme si pro sebe, jak ti lidi kolem nás, tak i ty, Hospodine, jsi na nás zapomněl. A Hospodin odpovídá 15. verše. Zapomene snad žena na své nemluvně? Nemá snad soucit s vlastním dítětem? I kdyby však oni zapomněli, přece já nikdy nezapomenu na tebe. Hospodin nás utěšuje, že nikdy na nás nezapomene. Tak, jako na nás nikdy nezapomněl. Hospodin ujišťoval celý izraelský národ, že nezapomněl. Hospodin chce ujistit tebe, že nemůže zapomenout. Tak, jako matka nemůže zapomenout na své nemluvně. A i kdyby oni zapomněli, on nezapomene. Ujišťuje nás o tom opakovaně. Není to možné, abych na tebe zapomenul. Pak 15. a 16. verš. I když oni mohou zapomenout, já však ne. Já však na tebe nezapomenu. Hle, vyryl jsem si tě do dlaní. Vždyť jsem si tě vyryl do dlaní. Mám dlaně potetované tvým jménem, tím, co jsi. Mám kérku s tvým jménem na dlaních. Není možné, abych zapomněl. Jak bych mohl na vás někdy zapomenout? Hospodin Bůh sám si vyrývá tebe do svých dlaní. Dnes nám chce Hospodin říct, že na nás nezapomněl. Nemůže na nás zapomenout. Ať prožíváme cokoliv. I když máme pocit, že jsme sami, právě proto to tenkrát na kříži udělal, aby nás ubezpečil, že brzy, jak tento svět skončí, nebudeme nikdy sami. Stejně jako nyní nejsme sami. Proto on tehdy byl ten, který byl sám. Abys ty, abych já, abychom už nikdy sami nebyli. Nikdy, nikdy nemůže zapomenout. Nikdy, nikdy, nikdy na tebe, na mne nemůže zapomenout. A kdyby náhodou, tak stejně nemůže, protože pokaždé, když se podívá na svou ruku, má tě vyrytou, má tě vyrytého na dlaní. Můžeme i v těchto chvílích, kdy jsou Velikonoce a pandemie současně, prožívat radost? Mějme jistotu nejen, že to má Bůh vše ve svých rukou, ale i nás má na svých rukou. V obou našich příbězích víme, že konec není konec. Naopak, začátek nového. Happy end. Ježíš umírá, země se třese, ale je vzkříšen. Přečtěte si tento velikonoční příběh až do konce. Pandemie řádí, my se třeseme, ale Boží slib žije dál. Bůh žije dál. Není to radostná zpráva? Nechceme jít a říct tuto radostnou zprávu všem lidem kolem? Řeknete ji těm vedle vás, řekněte ji těm, kteří mohou být třeba na dně,
Těm, kteří cítí chvění, těm, kteří si myslí, že Hospodin na ně zapomněl. Říct jim, nebýt sám je přirozenou lidskou potřebou a také nebýt sám je přirozenou boží potřebou. Proto se už brzy vrátí na tuto zem. On, jak se bude vracet, poběží proti nám s otevřenou náručí, tak jako otec běžel naproti vracejícímu se marnotratnému synu. A budeme moci vidět na jeho rukou, kromě jizev od hřebů, také jeho kérku. Kérku, kterou si sám vyril s mým jménem, s tvým jménem, s jejich jménem. Proč? Protože na nás nikdy nezapomněl a nezapomene. Prosme Hospodina, abychom ani my na tuto nabízenou jistotu nikdy nezapomněli. Amen. Dej Bůh štěstí této zemi, dej ho lidem všem, ať jim slunce jasně svítí každý boží den, ať je soused v lásce má, ať jim přízeň zachová, dej Bůh štěstí. Budeme se společně modlit. Náš milující nebeský Otče, my ti chceme poděkovat za to dnešní ujištění, za to, že jsi to ty, který nám dáváš naději pro budoucnost, který nám ukazuješ, že i v té nejisté době, kterou v této chvíli prožíváme, že nejsme sami, že ty o nás víš, že ty jsi prožil samotu, proto nám můžeš rozumět. Ale ty nás také v té samotě povzbuzuješ a ukazuješ nám naději, a to naději na věčný život. My ti děkujeme za to, že jsi milostivý, že jsi laskavý, že jsi Bůh, kterému záleží na každém člověku. Děkujeme ti za to, že nás vedeš, že nás povzbuzuješ a že i v té samotě jsi s námi a my ti za to děkujeme. Věříme, že i v tom budoucím životě, který nám přidáš, tak budeš s námi, že my to budeme cítit a jsme si také jistí, že pokud my tě neopustíme, tak ty jsi vždy připraven nám poskytnout svoje útočiště.
a za to ti patří dík, čest i chvála. Amen. Musíme se rozloučit. Ale já věřím, že to rozloučení bude s nadějí, že se zase setkáme. A já bych si velice přál, abychom měli naději, že se setkáme v tom velkém počtu, jaký náš sbor má. V tom velkém počtu, jako dřív jsme se scházeli. Dnes tu máme krásné srdce pod křížem. Bylo by i mým přáním to, abychom to svoje srdce u toho kříže měli, abychom na toto mysleli, že Bůh podstoupil samotu, jak jsme dnes slyšeli, proto, abychom my jednou mohli být spolu. Na naší zemi to nebude procházka růžovým sadem, ale ta procházka růžovým sadem jednou bude v Božím království. Ukončíme toto setkání společnou písní a věřím, že se brzy setkáme s radostí, nadějí, zdravím, ve zdraví, v pořádku, že se budeme moci obejmout, popřát si rukou požehnanou sobotu. Moc se na to těším. A bylo mi řečeno, že spousta z vás, kteří nás sleduje, tak jsou smutní z toho, že to rozloučení není srdečné. Ono to opravdu asi ani jinak nejde. Přes tu obrazovku to opravdu nejde. Tak jako když se setkáme. Věřím, že tak brzy to překonáme a užijeme si to poplácání po zádech, které nám tak moc chybí. Přeji nám všem Boží požehnání, vedení a ochranu do dalších dní a nyní společně pojďme chválit našeho Hospodina.